Dobrý den, dovolte nám, abychom vám představili náš realitní tým. Já se jmenuji Jiří Černý. Já jsem Jana Černá. Tu schodu, co tady vidíte, není to jenom schoda v našem týmu v práci, ale jsme manželé, takže i ve společném životě. V našem realitním týmu má každý svou roli a v oblasti prodeje nemovitostí pracujeme od roku 2006. Já mám na starosti technickou část prodeje nemovitosti, to znamená, mám na starosti kvalitní fotografie vaší nemovitosti, natočení videoprohlídky, 3D nemovitosti a samozřejmě letecké záběry z dronu. Mojí starostí je administrativní část obchodu a komunikace s klienty. No a co vám můžeme nabídnout? Prodej vaší nemovitosti, vašeho domu, vašeho bytu, pozemku, chaty, chalupy. Vypracování tržního ocenění v dědickém řízení anebo daňové poradenství při prodeji nebo koupi nemovitosti. Zajímá vás víc? Přijďte se na nás podívat. Víte, co je naší prioritou? Samozřejmě spokojený klient. Určitě budeme rádi, když se na nás s důvěrou obrátíte. A víte, kde nás najdete? Podívejte se semhle. Na shledanou. Na shledanou.